všichni vystupovali po Ostravě, vlastně byl tam i Japonec, no ten jako tomu nerozuměl, ale pochopil. Dobrý večer, paní sousedko, pozdravil ty díře. A já říkám, dobrý večer, a zavřela jsem dveře. No, tam bylo kví křoví, já jsem to dala do křoví. To byla má takhle cesta s velkým trapasem, no, tak přežila jsem. Co mě ho zbývalo, viď? No jinak ty trapasy, to se mě pořád nevyhýbají, jo, to já na tom mám patent. Tak jsem se napsala jako Planeta Nibiru, potom jsem napsala text, to jsem si myslela, že jsem to napsala dobře, ale podepsala jsem se pracovnice cesty k sobě, matka Alžběta.